můžete všimnout, jsem teďka v Miláně v Město Mody, za mnou je Romo. A našli jsme vaši vlajku, takže speciálně pro vás pozvánka na 20. září. Bude se konat mejdan v Kysuckém Jaskovci, jmenuje se to Next Lover 2014. Po mém boku se objeví Lady Sue, která se mnou hrála v Ministry, skladačíka, Tobias, Dreamer, já RG, bude to mega party. Opravdu monstrozní, takže dojděte, budu se na vás těšit. Čau.